Co s tím, když nesním svačinu a pak mi hnije v brašně? Co s tím, když skládám básně a cloumaj se mnou vášně? Co s tím, když vele zrady měníme na velebrady? Co s tím, když celý život hledám větší ským? Mám dílnu, kde mi stojí boží kára. Mám salon, kde dělám skvělý hára. Mám kuchyň, kde krmím prezidenty. Mám prachy a nepočítám centy. Projekt České ručičky je nejvýznamnějším projektem v České republice, který podporuje učňovské školství a řemeslo. Chceš říct, že práce rukama je ode dneška cool? Chceš říct, že sedět v kanclu může i kde jaký vůl? Chceš říct, že český ručičky zas přitahujou kočičky? Chceš říct, že nudy v práci se dá zříct? V České republice se koná každoročně celá řada soutěží odborných dovedností či přehlídek, chcete-li, které zapadají přesně do systému soutěží Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Jsou pravidelně zveřejňovány ve věstníku ministerstva, mají velkou prestiž, dlouhodobou tradici a jsou v působnosti celostátní a v celé řadě případů, řekl bych ve většině případů, s mezinárodní účastí. Cílem přehlídky nebo projektu, chcete-li, České ručičky je podpora, propagace a mediace odborného učňovského školství a řemesla. Nejsou to jen keci, mám ruce a s nima umím věci. Jsem učeň a na titul ti kašlu. Mám ruce, svou práci ti rád zašlu. Já věděl, že vejška není, co mi dříme v krevním pulzu. Já věděl, že není v kurzu řešit jenom burzu. Já vím, že by mě povzneslo mít svý dobrý řemeslo. Já vím, že prostě něco umím. Špička ve svým oboru, špička ve svým oboru. Tady něco znamená, hlavní téma hovoru, dobrý zbožo rozezná. Konají se každoročně, probíhá tento proces, tento projekt od září do června každého roku. Organizuje tuto přehlídku nebo projekt takzvaný organizační výbor České ručičky, který každoročně na nějakém srpnovém zasedání schvaluje přehled oborů vzdělání nebo řemesel, které budou zařazeny právě do toho konkrétního běžícího ročníku českých ručiček.
Ten 19. ročník měl jednu velkou výhodu, že byl spojen se 2 veletrhy a že měla veřejnost možnost se více zapojit do tohoto prostoru. Každý člověk má ve svém životě najít to, v čem je nejlepší. Já jsem moc rád, že ti mladí, kteří tady byli, to svoje nejlepší už našli. Vyhlašovatelem této soutěže je Jihomoravský kraj. Spoluvyhlašovatelé českých ručiček jsou ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, zemědělství, průmyslu a obchodu, práce a sociálních věcí, hospodářská komora, Czech Invest a další instituce. Špička ve svým oboru, Špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru, dobrý zbožo rozezná, špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru, dobrý zbožo rozezná. Teď mám osud ve svých rukou a vymazlený vercajk. Teď mám v hlavě všechno cajk a učňáku dávám like. Dobrá práce to je věda, ale já vím, co je třeba, chci praxi. Nebudu jezdit v taxi. Já jsem king a nejsem modrý drink. Nejsem flink, má dílna pro mě není ring. Já jsem boss, na učňák chodím pro radost. Má svůj post, má práce pro mě není zlost. Jsem automechanik, jsem lakírce, jsem karosář. Jsem obráběč, jsem kadeřník. Jsem číšník, kuchař a zámečník. Jsem zahradník, jsem kosmetička, jsem dřevorubec. Jsem klepíř, tesař, pokrývač, silnoslabo, elektrikař a mechanik, seřizovač, instalatér, mechanik, cukrář a země strojů, opravář. Špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru, dobrý zbožo rozezná, špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru, dobrý zbožo rozezná. Tak mám radost z toho, že tady tato soutěž, ale také, řekl bych, přehlídka se podařila a gratuluji všem vítězům, ale řekl bych, já za vítěze považuji úplně všechny. Teď mám osud ve svých rukou a vymazlený vercajk. Teď mám v hlavě všechno cajk a učňáku dávám like. Dobrá práce to je věda, ale já vím, co je třeba, chci praxi. Nebudu jezdit v taxi. Já jsem king a nejsem modrý drink. Nejsem flink, má dílna pro mě není ring. Já jsem boss, na učňák chodím pro radost. Má svůj post, má práce pro mě není zlost. Jsem automechanik, jsem lakírce, jsem karosář. Jsem obráběč, jsem kadeřník. Jsem číšník, kuchař a zámečník. Jsem zahradník, jsem kosmetička, jsem dřevorubec. Jsem klepíř, tesař, pokrývač, silnoslabo, elektrikař a mechanik, seřizovač, instalatér, mechanik, cukrář a země strojů, opravář. Špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru,
posláním tohoto projektu je ocenění právě těch vítězů jednotlivých soutěží odborných dovedností a také ocenění dobré práce pedagogické, neboli to je třeba také zvážit a propagovat tuto práci, té se dostává velmi málo. Špička ve svým oboru, tady něco znamená, hlavní téma hovoru.